Můj první zážitek s šikanou byl, když jsem měl dozor na chodbě a koukám před sebe, jak je tam dívka a k ní přistupuje kluk, jde v 7. třídě, který do ruky bere zapalovač. Tím zapalovačem k ní šel a zapálil jí vlasy. Mé jméno je Jaroslav Vídenský, jsem učitel na základní škole v Mnichově Hradišti a důvodem, proč vzniká tohleto video, je, protože si přeju, aby všichni žáci a učitelé se na školách cítili bezpečně. Protože když mám vytvořený bezpečný prostředí, tak tam můžu ze sebe dávat ostatním to nejlepší, co ve mně je, a vzájemně se můžeme obohacovat, jak žáci, tak učitelé. Vypustím pro vás sérii videí, kde se budu zabývat šikanou. V tomhle prvním videu si řekneme, co to šikana je a jak ji dělíme, tak, abyste ji bezpečně mohli poznat. Šikanování je jakékoliv chování, jehož záměrem je ublížit, ohrozit anebo zastrašit žáka nebo žáky. A teď si dáme takový test. Jaké druhy šikany máme? No a protože tady nemám nápovědu, tak jsem si ty věci musel naučit. Máme fyzickou, to je jakékoliv bití, rvačky a napadání, tedy cokoliv souvisí s naším lidským tělem. Potom je psychická. A psychická to jsou jakýkoliv vyhrožování, nadávky, zesměšňování, ignorace nebo vyčleňování z kolektivu. A jak začíná psychická šikana? My jsme této hře říkali basket s penálem. Přijdete, vezmete penál a hodíte ho do koše. A teď k naší basketové hře s penálem. Kdy je to šikana a kdy je to hra? Šikana je to v ten moment, kdy je záměr někomu ublížit. To je jedna věc, to je ten záměr. A další bod je, že tam je nepoměr sil. To znamená, že pokud basket s penálem hrajou 4 děti, ale v jeden okamžik se to už jednomu přestane líbit a 3 děti by se proti němu spikly a s jeho penálem by hráli basket dál, v ten moment se už jedná o šikanu. A ten učitel musí dát jasnou zpětnou vazbu těm žákům, že takhle dál ne. Pokud tam jsou tedy 4 žáci, hrají si se svým penálem a hážou ho do koše, tak já jako učitel můžu k ním přistoupit a jedna z těch možností řešení je, hele fajn, super věc, že se trefíš na takovouhle vzdálenost svým penálem do koše, ale myslím si, že jsou lepší věci, které by se teď po přestávce daly dělat. A celou tu situaci můžete bez problémů pustit. V ten moment, ale když se tahleta hra ze začátku hraje jako hra a najednou jeden žák je v ní nespokojený, tak je důležité, aby učitel jako pozorovatel si tady toho všiml, rozpoznal to, vstoupil do té hry, která už přestává být hrou, a žáky jasně upozornil, že v tenhle ten moment se to už stává šikanou. Že pokud v tom chtějí pokračovat, tak ale bez tady toho žáka, protože ten žák se v tom necítí příjemně. Pro něho to už hra není. Už jste řešili šikanu? Určitě víte, že to chce hodně osobní odvahy. Co se všechno může stát? Můžete řešit konflikt s žákem, s celou třídou. Můžou tam na vás přijít rodiče. A nakonec Česká školní inspekce bude zjišťovat, jestli jste postupovali ve všech bodech správně. A já s tady tím všem mám zkušenosti. Řešil jsem případy šikany, věnuji se prevenci na naší základní škole, umím vyjednávat s rodiči a několikrát se na mě byla dokonce podívat i Česká školní inspekce. Na začátku videa říkám příběh o dívce, za kterou přijde žák, vezme zapalovač a zapálí jí vlasy. Já jsem přišel za tou dívkou a zeptal jsem se jí, ale co se děje, co se přihodil. A ta dívka se na mě podívala a říká mi, on to udělal, protože mě má rád. Nečekané.
i tohle se vám při řešení šikany může stát. A já se v sérii těchto videí chci věnovat tomu, jak tyto situace vyřešit a ještě lépe, jakým způsobem jim předcházet.